Absolvoval jazykové gymnázium a poté vystudoval Pražskou Damu. Ještě za studia se objevil v inscenaci Muži společnosti STK Theater Concept. V roce 2014 se s tímto představení podíval na korejský divadelní festival Busan International Performance Art Festival. V letech 2012 až 2015 byl členem Národního divadla Moravskoslezského v Ostravě. Od roku 2016 je v angažmá městských divadel pražských, kde debutoval rolí Duga ve hře Noc bláznů. Kromě divadla též účinkoval v televizi. Objevil se například v seriálech Doktor Martin, Vraždy v kruhu či Všechny moje lásky. V roce 2014 stvárnil malou roli ve filmu Radima Špačka, Místa, kde hráli hlavní role Johana Matoušková, Vladimír Polívka a Jan Cina. Spolu s Vladimírem Polívkou se opět setkal o dva roky později v pohádce Žachanda.